Ahoj, jsem rád, že jsi přišel na stránky mého kanálu. Jmenuji se Patrik Burian a toto je můj nový inspirativní podcast. Jsem podnikatel, vybudoval jsem úspěšnou firmu a příběhy ostatních mě vždy motivovaly. Viděl jsem, že to jde. Tady najdeš inspirativní rozhovory o cestě k úspěchu s osobnostmi biznesu, umění a veřejného života. Věřím ve svět otevřených možností. Každý může dosáhnout toho, po čem touží. Stačí si jen určit cíl a jít se přímo za ním. Celý podcast dělám naprosto zadarmo. Nemám žádný placený prémiový obsah. Neprosím o příspěvky. Jde mi jen a pouze o sdílení příběhů skvělých lidí. Najdeš tady podnikatele, influencery, zpěváky, umělce a jiné osobnosti, kteří dosáhli toho, po čem vždy toužili. Přihlaš se prosím k odběru, ať ti neuniknou nové epizody. Budu rád za každou zpětnou vazbu, nebo i tip na další hosty. Můžeš mě kontaktovat na mém instagramovém profilu Patrik Burian, kde uvidíš i záběry ze zákulisí nebo něco z mého osobního života. Díky moc a nyní se můžeš pustit do našeho skvělého obsahu. Ahoj. Inspirativní lidé s Patrikem Burianem.